proč jsme svolali, nebo proč společnost Rozalio a to hnutí za aktivní mateřství svolali tuhle tiskovou konferenci, je také téma selhání té vakcinace proti spalničkám a té zneužitelnosti těch informací, toho tlaku, té lobby, který vlastně prosazují svý zájmy a zdá se nám, že ta informovanost je příliš jednostranná, byli jsme rádi a jsme rádi, že máme ten prostor vlastně dneska vám poskytnout jiné informace nebo tu interpretaci trošku změnit nebo vás upozornit na některé věci, které třeba se nám zdají trochu jiný. Takže dneska by vystoupil pan doktor Vavrečka se svou přednáškou, nebo jak to říct, prezentací. Takže pan doktor Vavrečka. Dobrý den, já vás tady vítám. Děkuji strašně za pozvání kolegům z Rosalia. Mé jméno je Jan Vavrečka. Já v této chvíli v podstatě nepatřím pod nikoho. To téma si tak zpracovávám sám, pomáhám kolegům, kteří se mi ozvou. Téma očkování řeším asi 7 let. Začalo to ve vztahu k mým vlastním dětem, kdy jsem jako lékař prozřel pro Boha, co jsem to provedl, a od té doby se tématu věnuju a pomáhám těm, kteří mě požádají o nějakou radu, analýzu, konzultaci v rozsahu, který zvládám, a někdy, který nezvládám, tak si dáte svůj názor také do pranice. A dneska jsem si pro vás připravil velmi kratičkou, takovou jenom entrée, protože to, co se začíná dít ve veřejném informačním prostoru, to tady nikdy nebylo. Začíná obrovská propaganda očkování, to se nedá nazvat jinak. Obávám se, že klamáni nejsou jenom média a jejich redaktoři. Klamána není jenom široká veřejnost, ale klamáni začínají být masově i zdravotničtí odborníci. Chtěl bych ukázat takové 3 drobňouké příklady, z nich jeden je aktuální velmi, a to je právě manipulace a padělání dat, v podstatě dezinterpretace skutečností ve vztahu k očkování proti spalničkám. Takže takové 3, jak se říká, uvedu hned ty message, dochází ke stále širšímu klamání veřejnosti o tématech očkování skrze média a bohužel i přes státní autority, tak to bychom ještě standard, ale stále více se do toho zapojují různé odborné autority, už nestačí jedna, jenom budou široké astroturfingové zapojení odborníků, z nich někteří asi věří tomu, co tvrdí, ale někteří o tom velice pochybují, ukážeme si příklad. Manipulativní informace jsou zaměřeny stále více na odbornou lékařskou veřejnost. To je obrovský problém, že co pacientům zbývá v praxi, než věřit, že ti lékaři patří mezi klamanou skupinu. Nejsou průmyslně spolupracující, jsou jim podsouvány neúplné vědecké zdroje, připravené materiály, naprosto profesionálně zpracované vědecké studie, jednostranné, zaměřené od nedůvěryhodných vědeckých týmů, ale to je tak hluboké pozadí, kterému se opravdu musí člověk věnovat několik let, aby prohlédl, který autor je dnes, a která metaanalýza je naprosto nedůvěryhodná a musí se vyznat, proč. To tady dokáže opravdu, bych řekl, z laické veřejnosti málo kdo. Vstoupili jsme do věku extrémní očkovací propagandy. Je důležité ptát se po příčinách. To je velice důležité a tahle diskuze mi osobně v médiích chybí. Jak je možné, že tady najednou je tak obrovský tlak, co to vyvolalo, protože když jdete potom po detailech, těch argumentech, proč teď musíme tlačit očkování vždy a všude a obhájit to na všech frontách, zjistíte, že ty argumenty tam nejsou. Argumenty jsou jiné, jsou skrývané před laickou odbornou veřejností a zvláště média. Když nevíte, co hledáte, tak to samozřejmě nemůžete potom najít. Jak se dnes manipulují data o nízké proočkovanosti dětí proti spalničkám? Strašně jednoduchá technologie, používá se desítky let. Velice mě zarazilo, že si toho média nevšimla. Nenarazil jsem na žádný opravdu fundovaný článek, který by na to veřejnost poukázal, že je to všechno ve skutečnosti úplně jinak. Jaká je realita v České republice? Já jenom tady uvedu důležitý údaj. Reality máme do roku 2017, do roku 2018 ještě nebyl precizně odečten. Ta data možná už je někdo má, ale veřejně ještě k dispozici nejsou, takže já mohu pracovat jenom s daty do roku 2017. Do roku 2017, po dlouhou dobu, desítku let, 15 let, dostalo první dávku MMR vakcíny proti spalničkám, zarděnkám a příušnicím 97% dětí, a to v zákonném termínu. My tady máme stále přetrvávající vysokou proočkovanost dětí proti spalničkám jednodávkovým schématem.
Navíc z těchto 97% dětí zákonem termínu ještě několik pár tisíc rodičů očkovalo až po zákonem termínu, vypadly. To znamená, ve skutečnosti jednu dávku MMR vakcíny dostalo 98% dětí, dá se to tak odhadnout. My tady máme reálně vysokou proočkovanost dětí proti spalničkám jednodávkovým schématem. Ale to je to nejpodstatnější, co pro tu proočkovanost můžeme udělat. Takže máme vysokou proočkovanost proti spalničkám jednodávkovým schématem. To se nehodí, jak udělat blamáž na veřejnost, jak vyvolat šok, jak všechno svalit na neočkující rodiče a neočkující děti. Musí se ta čísla překormoutit. A ta technologie je strašně jednoduchá, stačí do toho zapojit druhou dávku MMR vakcíny. Ve chvíli, kdy začneme uvažovat o dvoudávkovém schématu, najednou nám může klesat proočkovanost, protože jde o tu druhou dávku. Mnoho rodičů, co dalo první dávku, viděli na vlastní oči, co to dělá, do té druhé už nikdy nepůjdu. Takže nevím, jestli to byla zrovna MMR vakcína u vás, ale podobné případy, jich strašně moc. Stačí se ptát kolem sebe. To, co tvrdí zase obhájci očkování v médiích, zkrátka není pravda. Ptejte se kolem sebe a ne autory. To je strašně špatná cesta. A dokonce jsem viděl paní doktorku, tuším Cabrnochovou, přednášet v Senátu, bylo to v Senátu tenkrát ta přednáška, kde prezentovala veřejně, že proočkovanost dětí proti spalničkám je 83,5%. To už je opravdu velký pokles. Jenomže to znamená, kolik dětí nedostalo obě dvě dávky v řádném zákonném termínu. Všichni víme, že mnoho rodičů odkládá tu druhou dávku, odložilo ji za 2 roky, podali ve 3., 4. roce. Děti ty dávky dostaly, jenom později, než stanovuje očkovací kalendář. Okamžitě se z toho udělá, že nebyly proočkovány řádně, ale oni imunologicky na tom jsou normálně, tak jak by zákon předpokládal. Jenom je to všechno jenom administrativní manipulace daty. Takhle se vyrábí nízká proočkovanost z proočkovanosti v podstatě velice vysoké. My máme jednu z nejvyšších proočkovaností dětí jednodávkovým schématem MMR vakcíny pořád v Evropě. A máme tady obrovský problém. Byl vyroben plánovaně, cílevědomě a byly k němu nadizajnovány noty a dostali je podle mě mnohé organizace, které pak oslovují jedno médium za druhým. A novináři bohužel na tuto fintu skočili a neprohlédli. Přitom realita proočkovanosti, té imunologické, je pořád stejná. A dívejte se, můžeme se pohybovat plus minus 15%, krásně to odprezentovat, jak je nám libové, jak potřebujeme. Co lze říct o té druhé dávce MMR vakcíny? Tak někdo řekne, no dobře, ta druhá dávka MMR vakcíny je strašně důležitá, je strašně potřebná. To není pravda, když se podíváte do klinických studií. Ta druhá dávka MMR vakcíny příliš nezvyšuje tu imunologickou ochranu těch očkovaných dětí. Ona spíš prodlužuje dobu těch protilátek, ale opravdu většinou to je hodně optimistické tvrzení, některé práce to taky vyvrátily, ale některé ano. To znamená, ta druhá dávka MMR vakcíny má spíš posilující efekt, aby ta protilátková imunita těm očkovaným vydržela déle, ale ta první dávka MMR vakcíny je zásadní pro vytvoření té protilátkové. Ostatně máme tady celou dekádu lidí, tuším mezi 30. a 40. rokem věku, nebo mezi 40. a 50. kteří byli proočkováni jenom jednodávkovým schématem a jsou samozřejmě považováni za proočkované lidi. Nikdo jim druhou dávku MMR vakcíny dneska nevnucuje. Považujeme statisticky za proočkované a tady to dnes upíráme našim dětem pro jediný účel, a to je pro účel propagandy. Odborníci, kteří tímto způsobem interpretují realitu, zapříčinují klamání veřejnosti a můžete si pokládat pouze otázku, zda úmyslně nebo z neznalosti. Je tady klasický manévr, kdo zná teorii řízení, ví, o co jde, je to false target, navedení veřejnosti a veřejného mínění na nesprávnou příčinu problémů, které všichni pozorujeme a které objektivně jsou a existují. Dneska je velice cílevědomým způsobem vyvoláván dojem, že za všechny současné problémy se spalničkami, za ty epidemie mohou především neočkované děti a jejich vzdorující, odporující, bláznivý, neočkující rodiče. To není pravda, to je naprostá lež. Skutečné problémy, které pozorujeme a můžeme se o nich bavit, to jsou ty epidemie i jejich důsledky. Za tyto problémy mohou selhávající MMR vakcíny, špatné očkovací plány a programy, přehnané optimistické vakcinologické vize z předchozích desetiletí, kdy to zkrátka někomu nedošlo, že ta imunita vyvane a co bude potom. Já osobně pochybuji, že to někomu nedošlo, protože o vyvanutí imunity víme dobře
dobře 40 let a epidemiologové se tímto fenoménem vždycky preventivně zabývali a ty modely určitě existovaly. Ostatně ty práce se dají dohledat. Já jsem si tady připravil nějaký 20stránkový článek, kde ta argumentace je opravdu detailní, teď to bylo velice zevrubně, můžete se podívat, je to na internetu veřejně k dispozici. Když se to spočítá, když to položíte na misky vah a tak nějak to uvážíte, je to plus minus, prosím vás, to se počítá velice složitě, ale vyvanutí vakcinální imunity je dnes ve skutečnosti 10 až 15krát robustnější problém než klesající proočkovanost dětí proti spalničkám. Tam je důležité to zkvantifikovat. Pan profesor Primula je moudrý muž, on ty dva důvody vždycky uvádí vedle sebe, ale nikdy je takhle neporovná, protože je to moudrý muž. Tak já jsem asi nemoudrý, ale tohle je 10 až 15krát významnější pro lokální epidemie spalniček. Tohle se musí řešit v prvé řadě. Tohle je marginální, opravdu zástupný problém. Takže to se týká spalniček. Všechna data a tu analýzu, kterou jsem, abych mohl takhle hovořit před vámi, musel jsem to zpracovat detailně a podložit. Je to tady v tom dokumentu k dispozici, kde by měl zájem. Další strašně zajímavou technikou, o které se málo hovoří, já jsem si to soukromně nazval skořápky. To je úžasná věc, setkal jsem se s tím mockrát, zejména v oblasti právních sporů, příprav žalob a různých odvolacích řízení, zejména pro naše nejvyšší správní soudy, ústavní soud i Evropský soud pro lidská práva ve Štrasburku, kdy proti argumentaci podávala často česká vláda nebo zástupci českých odborných společností. Existuje taková situace a takový princip, že v otázkách očkování existují otázky, na které opravdu nelze rozumně odpovědět. To nikdo nedokáže. Kdyby se pokusil odpovědět, tak ho rozstřílíte na místě. A velice jednoduše. Přitom to jsou stavy, které tady objektivně máme. Nelze je odůvodnit. V takovém případě existuje všeobecně známý řídící manévr, používá se standardně ve všech odvětvích, lobby a tak dále, a to je odvolat se na něco, co řekl někdo jiný. No dobře, my to neumíme odůvodnit, ale tam je důležitá autorita a ta to řekla. To znamená, je to takové odvolání se na neodůvodnitelnost vlastních rozhodnutí. Tím se vyhnete té vlastní argumentaci. Já jsem uvedl jeden příklad, nevím, jestli je teda zvolený dobře, ale dejme tomu. Položte si otázku, proč je povinné právě očkování malých dětí proti záděnkám, ale přitom není povinné očkování proti mnohem nebezpečnějším pneumokoku nebo klíšťové encefalitidě. Na tu otázku nelze odpovědět, jaké kritérium jsme použili. Opravdu řečeno, jak jsme to potřebovali, jak se to vyvinulo, je to halal systém. Proto odpověď zní takto, já jsem si ji upravil, ale ona má ten duch je stejný, protože to doporučila Světová zdravotnická organizace. My jsme zavázáni a máme povinnost respektovat doporučení světa nebo ne. Tak to jsou ty zástupné odpovědi, kdy se odkážete na dokumentaci někoho jiné. Jenomže, abyste pochopili ten princip, musíte se podívat, co ta WHO skutečně doporučila. A ta nikdy nedoporučila očkování proti záděkám jako povinné. Ona ho doporučila jako plošné, to znamená, vy se odkazujete na dokument, který netvrdí to, co vy tím dokumentem obhajujete. To je, já myslím, že tohle všichni v podstatě v praxi známe, my to používáme denně v běžném našem životě. Jenom tady nám nechce nikdo věřit, že takhle hraje tu hru Světová zdravotnická organizace se zástupci očkovací lobby, ale je to bohužel pravda. Takže máte nepříjemnou otázku, ten, koho se v podstatě neví, nemůže argumentovat, tak se odkáže na něco, kde není nic, pod tou skořápkou není ten argument. Jenom to tak jako vyvolává zdání, že by byl. A dokonce existují, když to chcete udělat méně průhledné, existují sekvence 3 až 4, pošlete to dokola přes 4 autority a už se v tom nevyzná vůbec nikdo. Obzvláště ne, omlouvám se, redaktoři médií, kteří by po té informaci skutečně šli. WHO je dnes součástí astroturfingové vakcinologické nebo spíš očkovací sítě. Funguje velice inteligentním způsobem, když to začnete sledovat, jak pracují. WHO je velká nadnárodní organizace, která si nemůže dovolit do svých doporučení napsat nesmysly, to nedělají. Oni připraví takový dokument, kde nechají kotvy pro ty národní lobbystické organizace, aby si to otočili, zlomili, dvojsmysly, nahrávky. Vynikajícím způsobem je to tam připravené. Ty dokumenty mají tyhle ty kotvy,
na kterých to ty národní lobby otočí, přetočí a dosáhnou toho, čeho oni potřebují, aniž by to v dokumentech WHO přímo, jednoznačně a přesně sděleno bylo. Takže podívat se, jako dneska, když někdo řekne, a WHO, já jsem viděl u paní Jilkové v pořadu, WHO přece, tak WHO přece je pro mě, to je zhruba jako kdyby to řekl zástupce firmy GlaxoSmithKline, takhle mám dneska moje osobní zkušenost, když studuji jejich dokumenty a způsob, jakým pracují. Naprosto nedůvěryhodné oblasti očkování jsou pro nedoporučení WHO. Musí člověk pátrat po těch zdrojích, oni to taky skládají z různých zdrojů, ty zdroje potřeba rozšířit, doplnit a udělat si na to svůj vlastní názor. Věřit WHO v oblasti očkování. Špatná strategie pro toho, kdo se v tom chce skutečně vyznat. A ještě poslední takový trik očkovací propagandy, ten se mi strašně líbil, je takový úplně klasický. Když potřebujete zhodit toho protivníka, tu kritiku, která stojí proti vám, a ono to moc nejde, tak si o nich musíte vymyslet něco, co vlastně oni nedělají. Vymyslíte si hloupost, podsunete jim je a začnete veřejně tvrdit, dívejte se, co oni vám tvrdí, co dělají. A všichni si řeknou, no to jsou ale hloupáci, protože to hloupé opravdu je. Takže jeden z takových triků, který jsme nedávno zachytili v médiích, ale je opravdu jenom příkladný, zastupuje mnohé další, je to o HPV vakcínách, protože HPV vakcíny mohou sami zapříčinit karcinom děložního hrdla, mohou evokovat to onemocnění, proti kterému mají bránit. To je obrovský problém. Zjistilo se to při preklinických studiích. To tvrzení je pravdivé, ale samozřejmě jenom pro specifickou skupinu osob. Ve chvíli, kdy ženy, dívky, děti dokonce mají v sobě už ty HPV viry, mají je mají ty mezeřené do DNA, ty viry v nich jsou, tak očkování má paradoxní efekt a může, neříkám, že to dělá u každého, neznámým mechanismem může tu infekci, která v těle je, aktivovat, přivést k životu, no a teda rozvinete HPV infekci, no a to je to, co směřuje k rakovině děložního hrdla. To znamená, HPV vakcíny se nesmí dávat z tohoto důvodu lidem, kteří v sobě HPV viry mají, proto je tam tak obrovský tlak očkovat co nejmenší děti, kdy ještě neměli děvčata sexuální styk, ale ona tahle teorie vůbec takto nefunguje a tohle není zcela pravdivé. Co potřebuje očkovací propaganda? Pokud takhle kritizujete HPV vakcíny a řekl bych, že máte vědecky nabito, to se nedá zpochybnit, tato argumentace dneska. Dá se uvažovat jenom, jak je kvantitativně významná. Ale to, že ten argument je naprosto správný, to tak zkrátka je. Proto je potřeba v médiích to vynulovat, vyeliminovat. Jak to udělali strašně hezky. Pozměnili správný výrok kritiky a zasadili ho do naprosto nesmyslného kontextu. Ukážu ukázku. To je HPV Info, takhle dnes komunikujeme vůči veřejnosti na relativně oficiálních stránkách, které samozřejmě někdo sponzoruje, protože jsou krásné zkrátka. Tak poznáte stránky, které někdo dělá na koleně a které mají silné donátory. Takže co tvrdí mýty o očkování proti rakovině děložního čípku? Vakcína, HPV vakcína v těle vyvolá infekci. No to je opravdu mýtus, hlavně ho nikdo netvrdí, nikdo rozumí takovou blbost, říct nemůže. HPV vakcína sama infekci nevyvolá, protože ty viry neobsahuje. Obsahuje nějakou drť antigenů, takže na to krásně poukazují, jak kdo si tohle může myslet, jaké to je trdlo. A krásně tímto způsobem zdehonestují a v podstatě znemožní před veřejností ty, kteří tvrdí něco podobného, ale jiného a pravdivého. Vakcína sama infekci samozřejmě nevyvolá, ale jak jsem již říkal, očkování lze aktivovat, pokud existuje v latentně přírodné podobě, a to je úplně jiná situace. Pokud byste chtěli se dočíst něco víc o očkování proti HPV, tohle jsou podle mého názoru pro laiky dva takové nejhezčí dokumenty u nás na stránkách poočkování.cz. Ta argumentace je tam precizní. Neříkám, že není děravá, neříkám, že je úplná, ale z těchto dokumentů si uděláte náhled právě na to, jak pracuje propaganda a co všechno lživě dnes lidem tvrdí a podsouvá. Děkuji vám za pozornost.